Smíchovské Ringhoferovy závody, později Tatra Smíchov a ČKD dopravní systémy, prošly v posledních 150 letech obrovským rozvojem. Právě zde se vyráběla většina tramvají, pomocí kterých se započínal provoz pražské hromadné dopravy, později rozvíjel jako základ páteřního dopravního systému a dnes už si Prahu bez tramvají ani nedokážeme představit. Od klasických Ringhoferek, tak se říká těm nejstarším pražským dvounápravovým tramvajím, přes legendární nikdy neumírající T3, až po podechu lapající T6-ky. A právě ta je poslední řadě vozidel T6A5, kterých v Praze zbývá už jen pár provozních kusů, se budeme v dnešním tématu věnovat. Všechny tramvaje řady T, vyráběné Tatrou Smíchov, vychází z americké koncepce zvané PCC. Ta vznikla ve 30. letech v Severní Americe a podle ní se vyrábí tramvaje v celém světě prakticky dodnes, kdy se až v posledních 20 letech přechází na delší soupravy. Podstata PCC je jednoduchá. Jedná se o přibližně 15-metrové vozidlo se 4 nápravami, tedy celkem 8 koly, přičemž každé 2 nápravy jsou združeny do jednoho otočného podvozku, díky kterému je průjezd tramvají v oblouku pohodlný, tichý a bezpečný. Každá náprava je poháněna vlastním elektrickým motorem a pokud je to kapacitně žádoucí, je možné jednotlivé motorové vozy spojovat do souprav. Licenci na tramvaje PCC získal tehdy už znárodněný podnik Tatra Smíchov v roce 1951 a ihned začal dodávat tyto moderní tramvaje do celého východního bloku. 280 kusů Tatra T1, 770 kusů Tatra T2 a 14 000 kusů Tatra T3. Všechny tyto tramvaje byly dodávány v různých úpravách od Německa až po Rusko, ale stále se vyráběly v Praze na Smíchově. A tudíž byly uspůsobeny především pro pražský provoz. To ostatním městům příliš nevyhovovalo a tak dlouhodobě tlačili na Tatru Smíchov, aby vyvinuli něco univerzálnějšího. Prvním pokusem uspokojit další státy je Tatra T4, která v Československu nikdy nejezdila, zatímco exportováno bylo přes 2000 kusů. A poté Tatra T5. Která uspěla jen s 300 kusy v Budapešti. Ale právě na T5 vidíme postupný odklon od kulatého pražského vzhledu a také původní koncepce PCC, která počítala s 15-metrovými vozidly. Nová koncepce má zejména jinou konstrukci, která umožňovala lépe měnit délku nebo šířku skříně. Ostatně podobnost s tramvajemi KT8 není náhodou. No a konečně vývoj dospěl k univerzálnímu typu Tatra T6. Nejprve T6B5 pro Rusko a Ukrajinu, poté T6A2 zejména pro Německo a konečně i T6A5 pro Československo. Celkem 1700 kusů řady Tatra T6. Dodávky těchto tramvají probíhaly v letech 1991 až 1998, jenže po změně společenských poměrů v celém východním bloku o tramvaje společnosti ČKD Tatra přestává být zájem. Ke konci tisíciletí jsou jednotlivé divize ČKD restrukturalizovány a oddělovány, takže Smíchovský závod nakonec končí v podniku ČKD dopravní systémy, který ale po několika letech krachuje. A tím končí dlouhá historie Ringhoferovy továrny na Smíchově, stejně jako tramvají Tatra vůbec. A vozy T6A5 jako zástupci nejnovějších kousků tohoto podniku dále spokojeně jezdí v Praze, Brně, Ostravě, Bratislavě a Košicích. No jezdí. Právě už moc nejezdí. Poté, co začali dosahovat 25 let věku a více než milionu najetých kilometrů, nastal ideální čas na generální opravu. To je drahý a náročný proces, který výrazně prodlouží životnost tramvají. Ale nebo existuje druhá levnější možnost tramvaje vyřadit a prodat. A dopravní podnik Praha se vzhledem k nedávným dodávkám tramvají 15. rozhodl právě pro druhou variantu. Tramvaje T6A5 byly do Prahy dodávány v letech 1995 až 1997. Jejich vyřazování začalo teprve nedávno, systematicky v roce 2015, a probíhalo tak rychle, že dnes v létě 2020 jich jezdí už pouze 9 z původně 150 dodaných kusů. Nejstarší tramvaje měly 2 řady sedadel o jedné sedačce, stejně jako to známe ze všech tramvají T3. Zatímco novější série jezdily se 3 řadami sedaček, přičemž na pravé straně jsou 2 sedačky u sebe a ulička je užší a více vlevo. To nabízí vyšší kapacitu k sezení, ale zase o dost nižší kapacitu na stání. Ale potvrzuje to trend, který můžeme pozorovat i u novějších tramvají. S dodávkami v letech 1995 až 1997 už také přicházel moderní odbavovací systém, totiž terčíkové transparenty buse, které umožňují zobrazení libovolného čísla linky i cíle. Zpočátku ale byly transparenty jen vpředu a vzadu, zatímco na boku se používaly papírové teploměry, jak je známe z retro tramvají.
Další zajímavostí jsou výklopné dveře, jako u autobusu. Na první pohled vidíme výhodu, že zabírají méně místa vevnitř pro cestující, ale na druhou stranu zabírají více místa venku, což dříve způsobovalo problémy s nástupišti, protože o ně dveře drhly. Originální jsou v pražském provedení i spřáhla. Nebyla totiž použitá klasická pražská, nýbrž modernější, zvaná Secheron. Výhodou takového spřáhla je možný pohodlný přenos elektrického napětí i informací, díky čemuž stačí pro jízdu soupravy tramvají jen jeden zvednutý sběrač a zároveň není třeba zapojovat žádné další kabely. V cizině je spřáhlo Secheron běžné, ale v Česku se zatím příliš moc neujalo. Nakonec tedy bylo rozhodnuto, že se na tramvaj T6 A5 dá spřáhlo vždy na jednu stranu, aby mohly jezdit v soupravě, ale zároveň, aby je mohla vždy otáhnout i jiná tramvaj. Pokud tedy potkáte tramvaj T6 A5 v solo variantě, je pravděpodobné, že na jedné straně bude mít jiné spřáhlo než na straně druhé. Jako poslední nesmíme zapomenout na krásný, nezaměnitelný zvuk rozjezdu i brždění, i když i ten prošel od dodání do Prahy úpravou. Na jeho původní podobu se musíme podívat do jiných měst. Díky Aslanexovi za úvod a vítám vás v Bratislavě. Právě sem byly totiž tramvaje typu T6 A5 dodány jako první, a to již na konci roku 1991. Ty původní mají dokonce čtyřdílné skládací dveře, které můžeme znát z tramvají typu T3. První dodaná byla právě tato souprava s čísly 7903 a 7904. Souprava s čísly 7901 a 02 se totiž právě v Praze testovala na široký rozchod 1435 mm. Byly vybaveny takzvaným budníkem na střeše, který zobrazoval číslo linky. Podobný je dodnes dochovaný na historické tramvaji KT8D5 v Pražském muzeu MHD. Původně byly T6 vybaveny těmito koženými sedačkami. Ovšem postupem času při všech modernizacích byly předělány na čelouněné, které známe z Pražské MHD. A taky disponovaly kosočtvercovým sběračem. Později byly i tyto první vozy zmodernizovány a dostaly polopantograf a informační systémy, které známe na T6 dnes. Bratislavské T6 jsou díky spřáhlům Secheron energeticky propojeny. Tím pádem může jet celá souprava na pouze jeden sběrač. Další zajímavostí je, že první kusy byly hodně poruchové a často u nich docházelo k výměnám dílů. Tudíž dneska v Bratislavě už nepotkáme jedinou T6 v původním stavu. Od poslední dodávky v roce 2006 nebyla žádná vyřazena a tudíž jich dopravní podnik stále vlastní 58. Bylo testováno i jejich spřažení do trojic, naposledy loni v létě. Dnes je v Bratislavě potkáte pouze ve dvojicích a nejčastěji na linkách 1, 4 a 9. Když už jsem nakousl ty trojice, pojďme se podívat do města, kde tak jezdí normálně. Tady v Brně totiž vypravují dvě trojice T6 A5 na linku číslo 1. S tímto testováním tady začaly loni a očividně se daří. I když teda nestačí délka některých nástupišť, což očividně není zas takový problém, jak by se mohlo zdát. Momentálně se v Brně nachází 28 provozních vozů. 20 jich bylo dodáno v roce 1995 a zbytek pořídil dopravní podnik města Brna v roce 2019 z Prahy, kde se, jak již víme, vyřazují. Původní vozy byly do Brna dodány později než do ostatních měst. Tím pádem již disponovali poptávkovým otevíráním dveří, výklopnými dveřmi, busepanely a polopantografem. Na rozdíl od ostatních provozů nejsou v Brně moderní spřáhla. Tím pádem musí být při jízdě v soupravě vysunuty oba, anebo všechny tři sběrače. V Československu můžete potkat tramvaje T6 ještě v Ostravě a v Košicích. Tam už se ale dneska nestihneme podívat, tak zmíním jen pár zajímavostí. V Košicích třeba jezdí soupravě T6 vždycky na zadní sběrač. V Ostravě mají zase všechny tramvaje skládací čtyřdílné dveře a byly tam dodány v roce 1994 jako první na území dnešního Česka. Loni byly také spojovány do tří vozových souprav při konání hudebního festivalu. A proč se těmito tramvajemi vlastně zabýváme? Jak již bylo řečeno, tak v Praze se jejich čas chýlí ke konci. Zbývá nám posledních pár kusů a posledních pár příležitostí se s nimi projet. A jednu z těchto příležitostí vám nabídneme i my společně s dopravními fotoakcemi a muzeem MHD ve Střešovicích. 29. srpna proběhne v Praze několik fotojízd právě s tramvajovými vozy typu T6 A5. Projedeme si hezké pražské tratě a různé zajímavé místa. Bližší informace se dozvíte na našem webu
na sociálních sítích dopravních fotoakcí nebo v popisku videa. Jak my, tak i tramvaje T6 a 5 se na vás budeme těšit.